tlačit tu luk střelbu, kurva. Přesně, va. 500 kredit. Dobre, můžem, no. Tak jdem na to, jo? Jdeme, jdeme. No, ano. Já jsem poslední. Ty co, no. To bude na hovnou koně. Plenty of to get this event underway. To je tak, vole, většina to ty vole, teď jsem bral snad 4 nebo 5 překážek a kdybych jsem třetí, ty vole. Co to bylo, ty vole? No každý chtěl být poslední, víš jak, ty vole. To je syn. Na pochyb je hradu, vole. Every Olympics has a superstar. There's every chance that this athlete could be the face of London 2020. Well, in the starting pools at the moment, to vláda, towards gate one. Jako hokejka, vole. On the way to Piccadilly Circus, then. Well, the next gate is against the current, it's upstream. Well, this part of the course is Piccadilly Circus. Had to fight to get back through that upstream gate. Clean through that last gate. Not the best through the first section there. Here comes a good test, an upstream gate. Completely, utterly miss that gate. You don't get anything in this event for coming in off the woodwork. Really need to keep the boat moving here on the way to Stonehenge. Fighting to stay in contention through the oval. Let's get a time check. We're in the second section. Needs to keep on top of the white water through this upstream gate. Ještě v reálu to musí být mačka. Slow down to get through that gate. Abych tam utopil, pičo. Abych to utopil tam. Well, it could have been a lot worse, but still taking some penalties here. Next up, it's Big Ben. Ale to už to mohl dát, vole. To nechápu. Tak jo, bez penalty, tak to je dobrý. Ale mám ani jednu, vole. Ty vole, když jsem vzal ty dvě, ty vole. Ty vole, když jsem vzal ty dvě, ty vole. Ty vole. The Ukraine take gold, and they reserve their best to the really was outstanding. Jamaica finished with silver. Ty, to nečekal teda, tak ještě asi. A ne, kde by byla. Arma, tu máte se jeden, ten nemá jenom kajáku, ale proto se tam dal ty. Ne, tak já minul jsem... Ale dneska se dali ty překážky vyhrát úplně krásně, ty vole. Teď tam byl 14 vteřin první místo nebo kolik, ne? Normálně to běháme z 11. Je taky. No one nation has ever taken complete control of the sport of triple jump. The reigning champions are Portugal. And to beat them, the athlete will have to do well here. A musí u nás 27. Ty pičo, no. Well, here he is for round number one. Pičo, krásný! Osnáctý teba! Prvním se jsem se dáhl, ty jo. 44 stupňů, 46 a 47. Well, that's close to a personal best. Let's have a look at the leaderboard down at the end of round two. To pičí, vole. Pičí. Jsi pro tebe nejde. No. Musím si tě přidat, ale na hlubu. A za rok padl to kod, bo to je všechno bejdu. Pěkně, ne? He's threatening to go for some time now. Here's confirmation. A new personal best. Fourth attempt then. Fourth round of the men's triple jump.
really needs to do well here. Ty vole, na tom se ty vole, tak. A skončil jsem 18.05 a měl jsem poslední 56, ty vole. Ty piče, no to by bylo hodně, to bys měl možná se běhl, ty vole. Teda no, ty vole. To na fere, že? Tak teď, tak teď! Ty vole! Pěkně ty vole, Zendo. Ty vole, kam ty výkony fůjčí na kvalitníky, ty vole. Well, this is the final attempt for this athlete. Pěkně, pěkně, kurva. Ještě tady je šance. Ale ne. Přešlápek. Ty vole, pěkně to. To jsi tam hezky zahaluzil, ty. Podívej se na ty další výkony, ty. Je to ten první pokus, ty vole, no. One last check of the leaderboard then, and confirmation that the Czech Republic have gold. Ale prd. Trénoval jsem hodinku předtím. Jo tak, jasné, jasné. Tak, to tam máme. 200. Jardo, pojď ty vole, pojď Jardo, pojď Jardo! Je to prostě vole. Next up, we're representing South Korea. Well, here we go with round one then. Plně na rychlost a pojďme. Ale ne. Ne, vole, tam jde na hlavu, ne takovýhle úhel. Jaj. Hoši, co říkáte na tenhle výkon? Ty vole, Sviko Jardo, hezky Jardo. Perfection, but not far off a great start to the competition. Jako stála, ty vole. Chuck Norris. Pičo, no, dá se to ještě překonat, ale kurva. A to bude poházet úplný hovno, vole. Jej. And how does that impact on the scoreboard after two rounds? From South Korea. It's all going to come down to this, the delivery. Then I have to do pro něho. Kurva. Je, ty vole. Zabrali. Ale teď jsem trefil uhel, ale ne rychlost. Ty vole, jsem na spustu, tak to ne. Ty vole, no. To je tak půjčku. Next up, that's the representing South Korea. One of the key things to the technique of throwing a discus the greater the spin, the greater the gyroscopic stability. Ty vole, a ty ale, Foxy. Píče, to je málo. Když se štyrím. Absolutely perfect. Well in the top three after that last round, third place is a good position for him. Next, the athlete from South Korea. Needs good technique to spin round in that circle before exploding into life and releasing the discus into the Pičo, 38, kurva. Really good technical performance. Tam jelo, ty vole. Kurva, a stále máš poslední pokus, pojďme. Ale ne, já to prdeji. Ježiš, on to hodí, ty vole, do písku někam. Ty pičo, teď jsem to hodil na hovno, ty vole. Jarda, dobře drtí, kurva, lidi, no. A dáme to letí 100 metrů, ne, ty vole, takovou dobu. 56, ty vole. This athlete has a cool, calm exterior, but underneath the emotion will be bubbling. The gold medal means everything to Jamaica. Pěkně, zajímavý. Tyhle Míro dneska... Tyhle jo.
Tak, a ještě javelín. No, ještě 200 metrů tam je, ne? Jo, jo, dvoustovka. Jo, jo, ty vole, no. No, to zase můžu postavit. Dvoustovka, tak pojďme. A tam tě vidím. No, tak javelinu se vprděli. 80,000 people here. Dneska jsem trénoval, no, a hodil jsem 109. Tam Adam hodí 100 metrů, říkal, že to vyhraje. Tak. And start of the men's 200 meters. This is the Olympic final. Pressure's on. Good start. Zase 15, absolutely essential. Ne, ne. A tam je, co tam děláš, vole? To se nám stále. Ne, to je koko. Ty, tak to dobré časy, hoši, jo, ty vole. Ty vole. Také časy, ty vole. Ty vole. Ty vole, pěkně, no, že tam ještě vole do svýho, kurva. Pičo, no. Pěkně, ty vole. Tak pojď, Adame. Tak teď to přijde, stovečka, pojďme. Kurva, už se musí vidět. Tady hodně dlouho nebyla. Dlouho jsme neměli to teď. No a hodně 75 nejvíc. První cvičnej. První hod bude taky zahřívat. Na hovno, přešla. Kurva. Jaký nám. 75 maximum. Ty pičo. Adam? Oh, taky Haluzak, ty vole. Což to ne? Next up, the competitor representing South Korea. Tak jo, tak. Pojď tam tež, ty vole! Oh, to lepší, ale není teď. Ty pičo, no, už se to blíží. Ty vole, tak je dobré výkonnosti, jo. Starts the run now. No čas, jsem koko. Pojď, pojď! Pojď tam tež! Yeah! Ty vole, hoši, 99 má tolik lidí už, jo? Ty vole. To je hezký, ty vole, to je hezký. To je. Ty vole, to jsou výkony, kurva. Pojď tam, 35! Pojď, pojď, pojď! Yeah! Kousíček, ty vole! Ty vole. To jsou výkony, ty vole. Next up, the competitor representing South Korea. Sprinting towards the line. Vlastně teď jsem hodil úplně největší rekord, co kde. 24.05. Největší rekord, co ne? To je dobrý, jak to udělal, ty vole. Hodil jsem úplně největší úhel a úplně musel ztratu co nejrychleji. Nevádí, jde to přijde, 95. 35! Ale moc brzy. Pojď! Ty pičo! Ty vole, máš tam třetí místo, pěkné, ty vole. Ty vole, Adam, to je hlubat. Ty vole, první pokusem, ty vole. It's silver for South Korea. Well, the search has been for an Olympic champion, and that search will continue. To byly výkony. Hoši, to byly výkony, ty vole. Jo, pohoda, pohoda, dej to tam. Pojďme.
Jedem oši znova. To chci vidět znova. Byla haluz jak ty, vole. Pojďme. Jaký jsi, vole? Zadím se, že to teď nehodí, vole. Teď hodím stovku už. Teď to bude. Pojď. Takhle to hodí tvě. Now Javelin to take center stage, though. This is the Olympic final. 35! Ty vole, napadí! Pojď! Já slabý. Well, this is huge! It continues to fall! Hele, to letělo až do zahrady někam, ne, ty vole. Let's have a look at the scoreboard then after the first round. Kurva, jak já bych chtěl tu slovečku. From South Korea. Well, here we go then on the runway. We'll look to launch this one. Takhle krásně rovně, ty vole. 35. So a fourth position on the scoreboard for this athlete after that round. A respectable position, third round of the javelin now. Sails cross 90 meters. Next up, the competitor representing South Korea. Here we go with round number four. Back! It's a back! Pičo? That's around the 80 meter mark, and very happy with that. 4 centimetry deep. Well, the scoreboard doesn't lie, and sitting in fifth place after that round is what this athlete's looking at. This is round number 5 then. Normálně jsem měl 3x35. Já to chytnu, ale slabo. Teď je málo. What pleases the crowd? The latest round gone, and that shows this athlete in fifth place. Next up, the competitor representing South Korea. Last chance saloon, sixth and final attempt. Ty vole, Joshi, ale čím dál lepší. No, Adame, co to je? 96, ty vole. Ale... Dobře, no. Hodil to tam, no. Moc to nechával na poslední. A jo, dobře to je. Congratulations go out to the Czech Republic who've made great strides in this event. And the gold medal is the exclamation mark. And the Ukraine finish in second place. They take home silver and on this occasion they didn't quite have enough. Super výkony, super, ty vole. Ale kajaky. Když se jdou nějaký kajak, jako vůbec, jako vole. Tak co tam chceme? Tak já tam plání a uvidíme, jak jste všichni v prdeli. A ještě javelin. Javelin. Potrénovat překážky, jo? Ale počkej chvilku, asi jenom podskočím, jo? Tak dej ještě do třetice, no. A pistolku pěkně, ty vole. No, hoši, počkejte, já si jednou odskočím. A luko střelbu a pojďme. A ještě ten oštěp tam dej, distra, no. Jo. Já taky já nepřijdu.